Na této konverzaci o nikdy se nevzdávat. Jsem opravdu šťastná, protože jsem slyšela předtím, než jsme začali, že tady je kolem 500 lidí, kteří se přidali na ten Zoom, takže to zvedlo hodně zájmu. A vím, že hodně lidí to bude poslouchat i z nahrávek. A jsem opravdu šťastná i za vás, kdo se teď přihlásili online. A co teď můžeme otevřít s tímto tématem, s tím, že nikdy to nezdávejte. Co vy o tomto víte, co vás přinutilo se tady přihlásit a přijít, být tady součástí tohoto a čeho byste měli rádi více v životě, protože když se na něco zapíšete a toto téma je nikdy se nevzdávej, co to říká o vás. Jste někdo, kdo se vzdává, nebo jste někdo, kdo se nikdy nevzdává. A možná chcete uznat to, co je pravda pro vás. Uvědomte si, co to je, a když někdo má úhel pohledu kolem vás, to je svět, v kterém žijeme, tolik úhlu pohledu, tolik soudů, je velice jednoduché se ztratit v tom, ve všem, co lidé říkají. Možná jste si všimli, je to jako když lidé mají spoustu úhlu pohledu a soudů, kde váš život se jako ztratil v jejich soudech a v jejich úhlech pohledu, raději než vědět, co je pravda pro vás. A to je obrovská pozvánka ode mě k vám, abyste opravdu nalezli, co je pravda pro vás. Protože když jste obklopení rodinou nebo kolegy nebo kýmkoliv, kdo má úhel pohledu o všem, a speciálně o světu, tak jak je teď, a o naší budoucnosti, žádáte si sami sebe, nebo ptáte se, co je tady pravda pro mě, nebo se ztrácíte v jejich názorech a úhlech pohledu. Já chci vás do toho pozvat, kdekoliv máte lidi kolem sebe, kteří mají hodně úhlu pohledu ohledně podnikání, peněz, práci, rodině, vašich dětech, tělech. Posloucháte jejich úhly pohledu a ztrácíte se v nich, anebo ptáte se sami sebe, hej, co je tady pravda pro mě, co já vím, co o tom já vím. A to je ten moment, kdy vy máte jasnost, co je pravda pro vás, o kolik víc máte svobodu. Takže toto je jiná perspektiva. Možná to můžete si s tím hrát a trénovat to, a možná už to děláte, že když jste obklopeni stresem, protože hodně lidí mají stres, prožívají stres a úzkost a vždycky to měli, ale teď v této době se to zvyšuje, protože to, co lidi říkají, co jakém stavu je náš svět, co se teď děje všechno, a je to hodně o tom, hodně lidí mají úhel pohledu, o můj Bože, naše budoucnost je prostě prokletá, ta ekonomická a politická situace, a každá situace má nějakou šílenost v jejich vlastním způsobem, a kolik z toho vy souhlasíte a jste v tom souladu, anebo jak jste v odporu, nebo bojujete proti tomu, co oni říkají. Tomu se říká, když jste následovník, jste vy dobrým jako následovníkem někoho, nebo jste lepší v tom, když někoho vedete? Jste opravdu někdo, kdo následuje, nebo jste lepší, když jste lepší vedoucí, jako ten, kdo to vede, ten lídr? Takže co je pravda pro vás? Co když už nemusíte předstírat, že jste následovník, že někoho následujete, ale stoupnout si do toho, že jste opravdu lídrem. A lidé často zaměňují úhly pohledu a fakta. A taky soudy a fakta. A lidi říkají, o můj Bože, naše finanční situace a politická situace je bla, bla, bla. A oni často přemýšlejí, že tyhle úhly pohledu jsou fakta. Oni nejsou vždycky fakta. Naše úhly pohledu vytváří naši realitu. A jaké úhly pohledu byste teď mohli pustit, abyste změnili realitu? Jaké úhly pohledu o stresu, úzkosti, paranoidní úhly pohledu byste teď mohli propustit, abyste změnili realitu? A řeknu všechno, co to je, a všechno, co to nedovoluje, zničíte a přetvoříte to, prosím. Right and wrong, good and bad, potom pak all natural boys, povats and beyond.
Toto je Access Consciousness čistící prohlášení. Nebudu to teď vysvětlovat na tomhle Zoomu. Je to opravdu dlouhé, jak to vysvětlit. Dlouhý příběh, ale dáme vám linku někde třeba v chatu, a kde si můžete najít více informací o tom, jak se to používá a co to je. Já to budu používat a je to vlastně nástroj, jak nechat odejít vaše úhly pohledu a zbavit se vašich omezení a mít více svobody. Takže ta konverzace, kterou jsme teď začali mít, jaké úhly pohledu teď můžete propustit, nechat jít o světě, o naší budoucnosti, které by vytvořily o svobodu a volbu. A všechno, co to nedovoluje, zničíte a přetvoříte to vše gocilionkrát, right and wrong, good and bad, potom pok, all nutshot, boys, povads and beyonds. Protože ta věc je znovu, naše úhly pohledu tvoří naši realitu. Takže pokud vy souhlasíte a jste v souladu a možná taky něčemu jste v odporu a reagujete na nějaké úhly pohledu, nebo se stotožňujete s úhly pohledu ostatních, takže jakou realitu potom tvoříte? Jakou realitu tvoříte? Všechno, co to je, všechno je tam, kde automaticky souhlasíte a reagujete a jste vlastně v reakci a odporu na to, co říkají ostatní, zničíte a přetvoříte to vše gozilionkrát. Nechte to teď odejít, prosím, z vašich těl. Right and wrong, good and bad, potom pok, all nutshot, boys, povads and beyonds. Takže tato konverzace vás zve, abyste byli lídrem, ne tím, kdo nás sleduje. A když jste lídrem, tak je to, aha, tenhle člověk říká, svět nebude mít žádné peníze, to je těžký, musí být správný, musí mít pravdu, a to je, kdo následuje, to tak má. A lídr si řekne, oni říkají to a to, pravda, je to opravdu pravda, co já o tom vím. Takže lídr se vždycky ptá otázky. Takže pravda, co vy víte o naší budoucnosti? Jsme prokletí? Nebo je tady zlatý čas tvorby toho, co je tady dostupné teď? Co o tom víte? A všechno, co to nedovoluje, abyste o tom měli jasnost, zničíte a přetvoříte to vše gocilionkrát, prosím. Right and wrong, good and bad, potom pok, all nutshot, boys, povads and beyonds. A já vám chci připomenout znovu, byli byste tady na tomto Zoomu, který je o tom, nikdy se nevzdávej, pokud byste neměli víc jako lehkosti a lehkost s tou vědomím lehkostím, co víte o naší budoucnosti. Tak. A také, kde podceňujete, co můžete přinést tomuto světu a kde pořád necháváte jako si vzít tu sílu a podceňujete ty kapacity a všechno, co vy víte, jenom vy, jedinečně. A všude tam, kde se podceňujete, co byste mohli přinést tomuhle světu a co jsou vaše kapacity, prosím, možná, nebo ne, možná zničíte a přetvoříte to a začnete vědět, čeho jste doopravdy schopni. Ano? Jo, right and wrong, good and bad, potom pok, all nutshot, boys, povads and beyonds. Díky za tu reakci. Děkuji, že přispíváte energeticky. Jo, přesně. Takže co když, jakou budoucnost byste mohli tvořit pro vás a pro svět, pokud byste se nepodceňovali? Takže každý jednotlivec, co tady jste, víte něco. Vy jste se vybrali mít tady teď a tady mít tělo. Ani když nejste na kameře, já vím, že máte tělo, že jedno máte. Takže co vy víte této volby, že jdete sem, vlastně tady na ten Zoom, a to, že máte tělo a jsem jako na zem. Pardon. Takže co vás přinutilo mít tu volbu, udělat tu volbu, že máte tělo, a co by teď mohlo přispět tím, kdo jste, a taky jaké máte tělo a jakou budoucnost tohle ta kombinace může tvořit. Takže na co to nedovoluje, abyste mohli vlastně tím být, přijímat, vnímat a mít to všechno, co to znemožňuje, zničíte a přetvoříte to vše, right and wrong, good and bad, potom pak all nutshot, boys, povads and beyonds. Takže znovu, toto je část toho vám dát sílu, abyste rozpoznali, hej, vy vytváříte změnu tím, kým jste a tou volbou, kterou děláte.
A každý moment vašeho života, který vy děláte volbu proti mít větší lehkost s vaším tělem, s vaším životem, jaká budoucnost díky tady tomu, těm volbám se tvoří a všechno, co vám nedovoluje vnímat, být, přijímat a mít to, zničíte a přetvoříte to vše, right and wrong, good and bad, potom pok, all nature's boys, poets and beyonds. A můžete se zeptat sami sebe, pravda, jsem já skutečně pro mít více lehkosti, radosti a slávy v mém životě? A buďte k sobě opravdu upřímní. Pravda, dovoluji si opravdu mít více lehkosti, radosti a slávy v mém životě? A to je opravdu něco, na co se chcete podívat jednotlivě, každý z nás. Kde já si vybírám a dovoluji stres, strach a paranoju, aby byli ti, co vlastně vedou mě tím životem namísto lehkosti, radosti a slávy. A ta věc je, že tady je opravdu skvělá jako jiná perspektiva na téma volby. Když si vybíráte z prostoru 10sekundových intervalů, tak teď v tomto momentu, teď jak to posloucháte, v tomhle Zoomu, nebo poté, v tom momentu, pokud jdete teď v těchto 10 sekundách, co dokonce více radosti, lehkosti a slávy si mohu vybrat teď právě. Všimněte si jenom, jak sedíte, jak máte pozici, jak se dovolujete, aby ty věci k vám přicházely do vašeho světa a ode mě k vám, jak to proudí a od jiných lidí, jak to k vám proudí. Dáváte nahoru bariéry, co se týče přijímání, nebo sedíte tak, že to je opravdu relaxující pro vaše tělo a vnímejte i toto. A ptejte se, jak víc já můžu mít radosti, lehkosti a slávy v mém životě, což by mě dovolovalo přijímat dokonce víc. A všechno, co to nedovoluje, right and wrong, good and bad, potom pok, all nature's boys, poets and beyonds. A můžete dělat tohle každou chvilku. I když se podíváte na svůj bankovní účet, co může vytvořit hodně stresu pro hodně lidí, nejste sami v tom. A ptejte se ten moment. Hej, vesmíre, můžeš mě ukázat, jaký prostor, lehkost, radost a slávu je tady dostupná v tomhle momentu. Teď v těchto 10 sekundách. A běžte krok za krokem. A vězte, že nejste sami, hodně lidí, co mají úzkost, stresu ohledně jejich života a myslí si, že jsou ti jediní. Ne, nejste. To je jenom, co tolik lidí teď prožívá v realitě. Teď víc než kdykoliv předtím, protože tato realita po vás chce, abyste byli ve stresu. Oni chtějí, abyste se báli. Když se bojíte, tak jste manipulovatelní. Strach, úzkost a vlastně všude tam, kde nakupujete tady tohle a říkáte si, já se tak strašně bojím a vy nejste v otázce, nejste otázkou, pak necháváte tuhle realitu, aby nad vámi vítězila. A ten moment, kdy jdete a říkáte si, moment, já teď se nebudu bát, to se zdá, i když se to zdá tak skutečný, ptejte se, je tohle strach a tahle situace, které se bojím, je to opravdu skutečné, nebo je to jenom něco, co jsem vynalezla? Je to vynález? Je to jako Matrix. Pamatujete si ten film Matrix, když je to jako program a všechno je designované, že vy jste ten, kdo následuje a jste pod vlivem všeho, co se děje. A je to hodně, jak to ukazuje ten film, tak tato realita to po vás taky tak chce. Když prostě jste ve strachu, tak jste dobrý následovník. Ale v momentě, když jste v otázce, tak ta otázka, když to ostatní dělají skutečný, vy se podíváte ven, vy se nedíváte dolů, vy se podíváte jako zhora a vidíte možnosti, které ostatní nevidí, protože jste tou otázkou. Takže všechno, co to je, všechno, co to nedovoluje, zničíte a přetvoříte to vše. Right and wrong, good and bad, potom pokol, nature's boys, poets and beyonds. Takže kolik víc byste mohli dovolit sami sobě být v otázce se vším, speciálně když jedná o něco, co je těžké.
Co když byste byli v otázce se vším, speciálně když je to těžké, všude tam, kde jste se stali skutečným jako věřícím, co se týče tíhy, stresu, úzkosti, prosím, zničíte a přetvoříte to gocilionkrát. Right and wrong, guten bad, potom pokol na short boys, povac and beyonds. Možná už jste o tom slyšeli, co je těžké, je lež. Co je pravda, vás dělá vždycky lehčím. Takže jakou lehkost a každých 10 sekund, co si můžete vybrat z tohoto prostoru a co můžete dovolit vstoupit do vašeho života. Všechno, co to nedovoluje, všude tam, kde jste nechali tíhu a udělali jste ji více reálným, než tu lehkost, kterou byste si mohli vybrat, zničíte a přetvoříte to vše gocilionkrát. Right and wrong, guten bad, potom pak all nine shorts, boys, povats and beyonds. Takže než být tím věřícím v tu tíhu, začněte vědět a uznávat se za to, co víte. Znovu, to není o tom, že věříte v tíhu, začněte vědět to, co víte. A když přijde strach, komu to patří? A čeho jste si vědomí? A ta věc je, jak můžete jít za hranici toho strachu a úzkosti? No, jeden klíč k tomu je zapnout si světla a tomu se říká vědomí. Když zapnete ty světla, tak vidíte, co je. Co když byste dovolili sobě vidět to, co je každou chvíli vašeho života. A nemusíte mít na to vůbec mít úhel pohledu, ani soud žádný na to. Takže pojďme říct, někdo řekne něco opravdu hnusného, nějaký soud o vás a vy vidíte tu osobu, to, kým jsou a říkáte si, oni jsou soudící a vy je nesoudíte za to, že oni soudí a oni nesoudí vás za to, že vy soudíte je. Vy jenom vidíte tu situaci takovou, jaká je a říkáte si, ano, oni soudí. Vidíte, o kolik víc je to lehčí, kolik lehkosti a jaké to je vlastně úplně odlehčené, když lidi vidí, jaké to je, bez jakéhokoliv úhlu pohledu, bez soudu, bez toho, aniž by se museli něčemu vyhýbat nebo obhajovat. Takže všechno, co to je a všechno, co to nedovoluje, aby to nemohlo tohle začít být ve vašem světě více než předtím, prosím, zničíte a přetvoříte to vše gocilionkrát. Right and wrong, guten bad, potom pok, all night shots, boys, povats and beyonds. Takže kde vy můžete zapnout ty světla, dokonce mnohonásobně víc ve vašem životě, pro každou situaci a v každou interakci a můžeme dovolit my vidět to, co je, bez jakéhokoliv úhlu pohledu. Jaká relaxace a lehkost by to mohlo přinést. A všechno, co to nedovoluje a všude tam, kde jste se rozhodli, o můj Bože, život bude tak nudný, když nebudu v boji. Nebudu bojovat. A všechno, co to je, zničíte a přetvoříte to vše gocilionkrát, right and wrong, guten bad, potom pokol, none shots, boys, povats and beyonds. Já jsem teď slyšela pár lidí, jak měli konverzaci. Teď jsem měla rozhovor a došla jsem k bodu, kdy věci začaly být tak jednodušší. Prostě došla jsem do bodu, kdy to bylo lehčí a lehčí. A bylo to v té lehkosti když jsem byla v té lehkosti po nějakou dobu, tak jsem začala hledat něco, co jako by bylo špatně, nebo nějaký program. A říkala si, pravda, může to být opravdu tak jednoduchý? A my nejsme vůbec na to zvyklí. My jsme tak zvyklí se dívat na ten další problém, než aby jsme si říkali, OK, o kolik víc tady můžu té lehkosti roztoupit můj život a opravdu si dovolit tím být a ne hledat ten další problém. A všechno, co to je, zničíte a přetvoříte to vše. Right and wrong, guten bad, potom pok, all nine shots, boys, povats and beyonds. A je to opravdu vtipný se na to dívat v našem vlastním životě, kde já opravdu mám lehkost a začínám vlastně dostávat tady tu lehkost do života a najednou je tam ta paranoja, kde je ten další problém. A všechno, co to je, zničíte a přetvoříte to vše, prosím. Right and wrong, guten bad, potom pok, all nine shots, boys, povats and beyonds. Wow. Takže
o kolik víc byste mohli důvěřovat sami sobě a vesmíru. A pokud jste nevyrůstali v prostoru důvěry, můžete to natrénovat. Pokud byste nevyrůstali s mamkou nebo s tatínkem, kteří vám dali tady ten navnímání, nedali vám ten navnímat si tady to důvěru, můžete to pořád rozvinout a trénovat to. A takže o kolik víc můžete důvěřovat sami sobě a vesmíru, protože vám jako stojí za zády. A ukazuje vám, že dokonce uprostřed té šílenosti, která se děje, tu cestu té lehkosti a radosti. Takže všude tam, kde jste se rozhodli, že nemůžete důvěřovat, a zmenšujete tady tu důvěru, zmenšíte a přetvoříte to vše, right and wrong, good and bad, potom pak all nine shorts, boys, forwards and beyonds. A jak můžete vědět, že můžete důvěřovat? No, můžete dělat malé cvičení, veňte 1 nebo 2 situace ze své minulosti, kde jste věděli něco. Přemýšleli jste nad tím, měli jste intuitivní takový vnuknutí, že víte, a vy jste následovali své vědění a ty věci se vlastně vyvinuly úplně skvěle. Pamatujte aspoň 1 nebo 2 situace, kde to tak bylo a taky vy jste věděli, důvěřovali jste, následovali jste to, co víte a ukázalo se, že to bylo naprosto skvělý. A prosím, napište si to. A všimněte si, aha, já si můžu důvěřovat. Já mám intuici, mám vědění, mám tady ten vnitřní pocit o hodně situacích. A když uznáte všechny ty situace, tak víte, kdy je prostě čas někomu zavolat. Víte, kdy je ten správný čas někam jít nebo někam nejít. Vy víte, kdy je ten správný čas, kdy odejít z pláže, protože přijde bouře a i když vám nikdo o tom neřekne, nezdělí vám to, vy prostě víte. Pamatujte si ty situace, běžte zpátky a podívejte se a navnímejte si, že můžete důvěřovat sami sebe. Hej, vesmíre, země, můžete prosím mě ukázat vždycky tu cestu v radosti, lehkosti a slávě a když tenhle požadavek budete vysílat, žádejte a bude vám dáno. Takže, moji přátelé, tady je o tolik víc lehkosti i v Bibli, ale my to musíme trénovat, protože tady není nikdo a není tady mnoho lidí ještě dost tatečně, kteří by nás v tom podporovali, aby jsme šli touhle cestou lehkosti. A když jste šli prostě tou cestou lehkosti a dostali jste od hlavy, ty seš hloupej, není to dost vážný, takže všude tam, kde vás dělali špatně za to, že si vybíráte lehkost, radost a slávu a všude tam, kde vás lidi nazývali idiotem, že to jako nechápeš, ty to nechápeš, nechápeš tuhle realitu, všechno, co to je, zničíte a přetvoříte to vše gocilionkrát. Right and wrong, good and bad, potom pak all nine shorts, boys, forwards and beyonds. A co když byste jenom si vybrali být šťastným idiotem? Co když je to úplně v pohodě, že vás někdo vidí jako idiotem? Vy víte, že nejste idiot. A co když je to fakt, OK, že vás ostatní tak vidí, když si vybíráte radost, lehkost a slávu? Co kdybyste přijímali i ty soudy? O kolik víc svobody by vám to dalo si říct, že je to v pohodě, když vás ostatní soudí? A vy si říkáte, ty si myslíš, že jsem hloupá? OK, nebo hloupý? To je v pohodě, já jsem šťastná. Můj život funguje pro mě. To bys měl zkusit. Nebo měla. Takže to je, když jste lídrem a všechno, co vám to nedovoluje, zničíte a přetvoříte to vše, right and wrong, good and bad, potom po all nine shorts, boys, forwards and beyonds. Wow. A tady je o tolik víc, co tady to téma, nikdy se nevzdávej, je tak velký to téma, já bych opravdu o tom hodně mluvit na Zoomu. A protože jedna ještě věc, chci vám dát tolik. Jedna věc další je, co je další klíč k tomu, abyste se nikdy nevzdávali. Máme nějaký nástroje už a vy dostanete určitě i nahrávku, takže si to můžete poslechnout vše znovu. Ještě jeden další klíč k tomu nevzdávat to je, teď to přijde, připravte se, že jste opravdu zavázaní vašemu životu.
opravdu, že jste zavázáni svému životu. Hodně lidí opravdu to tak nemají a jdou, no jo, pojďme se podívat. Jsou třeba vytvořit podnikání nebo chtějí vytvořit něco v jejich životech a oni říkají, o jo, pojďme se podívat, jestli to funguje, možná, la, la, la. To není, že jste zavázáni, to je, že jste fakt v tom, že jste úplně se vším, celou bytostí jste v tom, každou minutu svého života, každý moment. Není to jenom o tom projektu, který tvoříte, je to o celém vašem životě. Když naberete tu energii, že vy jste prostě plně v tom a ne jenom, no já jsem tady tak trochu a já tady budu přítomná, když mě lidi budou rádi mě mít, ale když mě nebudou mít rádi, tak tady nemusím být, nebudu přítomná. To není, že jste odhodlaní žít ten život naplno. Když jste odhodlaní žít ten život naplno, jste zavázáni tomu, tak si říkáte, je mě úplně jedno, co se děje tam ve světě, já říkám 100% ano sobě, mému životu a mé budoucnosti. A já se opravdu žádejte si o jasnost o tom, co bych ráda měla jako moji budoucnost a co je pravda pro mě. A já si vyberu totálně proto jít a nezáleží mi na tom, co to stojí. A to vás dává do pozice totální síly a moci. Je to jak velký strom, který má obrovský kořeny a velkou korunu a když přijde velká bouře, tak on pořád stojí velice silně, velice spokojeně. Takže pokud vy jste opravdu odhodláni žít ten život naplno, tak to dává hodně energie. A vidím, kde lidi tvoří, například měla jsem konverzaci s někým a když lidi se napíšou na třídu, že půjdou na kurz, jo, já jsem se prostě zapsala, ale já se přidám jenom, když se peníze ukážou na účet. Ne, když jste zavázaní, tak jdete do toho, já do toho jdu, toto se prostě děje. Máma je v domě, vesmíre, já si to vybírám, to je, kde jdu. Prosím, prostě přispěj mě penězma, cokoliv, co ty potřeba k tomu. Toto se prostě děje. To je, když máte úplně jiný pozici v tom vesmíru, to je, kde vesmír jde. Aha, ona to tak doopravdy myslí, takže my uděláme všechno, aby jsme jí mohli přispět. Ale vy nečekáte na to, až vám přispějí. Vy jste tím přispěním, celý váš život. Takže já jsem použila jako příklad toho kurzu, můžete to napasovat na cokoliv, na jakýkoliv, na jakou oblast vašeho života, kde to opravdu myslím a kde jsem tak jako, uvidíme, taky rozplizlý. Takže když to opravdu jste tomu zavázaní, odhodlaní do toho vstoupit, tak vesmír to vidí a opravdu vám přispěje. Ale není to o tom, že čekáte, až se to přispění ukáže. Vy tím přispěním už jste tou silou, energií, která vlastně hýbe tou energií dopředu, kupředu. Vy jste tím lídrem. Všechno vám potom přispívá. Takže kde všude a můžete být opravdu odhodlaní do toho vkročit a taky, co se týče na budoucnosti naší planety, všechno, co to nedovoluje, zničíte a přetvoříte to vše, right and wrong, good and bad, potempok, all non-truth, boys, povads and beyonds. A já vím, toto není úplně moc pohodlná konverzace, protože hodně lidí by rádi někoho nejenom následovali a následovali někoho, kdo má ty odpovědi, ale to ne to, co tady děláme. Toto je o tom, že vy víte, že co víte a jdete do toho naplno a vytváříte si svoji vlastní budoucnost. Takže ta otázka je pro sebe, jdu do toho, jdu opravdu do toho, 100%. A co se týče mnohé budoucnosti a toho, co můžu tady vytvořit na této nádherné, úžasné planetě, vy to jenom víte, nikdo jiný. Tady je to tolik víc, tady o této konverzaci a já vás zvu, tady bude víc konverzací a nástrojů. Máme celý program o tom, nikdy to nevzdávej a budeme začínat v srpnu a bude to až do konce roku, takže my po několik měsíců budeme mít koly a bude tam skupina lidí z celého světa, ti, co se zavázali, ne, já se nikdy nevzdám a použiju to ve svůj prospěch a budu tvořit z tohohle prostoru a můžeme se inspirovat navzájem, můžeme se podpořit, když máte špatný den, já nebo někdo jiný vám může přispět a říct, hej, dáme ti nějaký nástroje, inspiraci, abys prostě posunula a já jsem
prostě vytvořila tady ten klub, protože jsem měla tady ten vnímání, že lidi se cítí osaměle a říkala jsem si, já nejsem jediná, kdo občas chce se vzdát. Ne, tolik lidí kolem se teď chce vzdát, protože nemají smysl pro to, co je možné do budoucna a mít vnímání té vaší budoucnosti. Takže teď právě je to prostor, abyste vytvořili to, co je tady pro vás dostupný, viděli to a taky v tom zkvétali. Toto je program, ty budeme mít prostě inspiraci, koly, podporu a vy naberte tu energii toho a vy víte, co je pro vás dobré a vy víte, co pro vás vytvoří to, když se přidáte k nám. A já jsem udělala tady tu cenu toho kurzu opravdu docela dobrou, si myslím, aby to bylo dostupné pro hodně lidí. Takže si myslím, že ta cena je opravdu dobrá, kterou jsme vybrali pro vás, zvolili. Takže my máme tady nahrávky pro vás dostupné. Můžete si to poslouchat ještě jednou a když si to poslechnete znovu, tak už můžete slyšet víc věcí, když si to poslechnete po druhé. A možná můžete říct, aha, co jsou ty kroky, co jsou ty nástroje a klíče, aby jsem se nikdy nevzdávala v životě a mohla se posunout dál v té tvorbě a my slyšíme to mnohonásobně víc, když posloucháme ještě jednou a když poslouchnete si to ještě jednou, tak to můžete opravdu nasát. Je toho tolik za hranice těch slov, co můžete pozvat do života a přijímat, co vám můžete dovolit, aby vám to přispělo a inspirovalo vás. A otázkou, kterou tady nechám s váma, je, jakou budoucnost si žádáte a kterou chcete tvořit na váš život, pro nás všechny a pro zemi. Co víte, že je tady možné. A všude tam, kde vy dovolujete ostatní, aby vytvářeli pochybnosti, že toto není možné, prosím, zničíte a přetvoříte to vše gocilionkrát. Right and wrong, guten bad, potom pok, all none, short boys, povats and beyonds. Co když my si dovolíme být opravdu mít zrušení a těšit se na budoucnost, než že se budeme bát, co přijde. Dovolili byste si být opravdu v tom nadšení z té budoucnosti, kterou my tady můžeme teď tvořit, co opravdu můžeme tvořit, co když tohle je jak úplně čistý plátno a my můžeme tvořit cokoliv. Všechno, co to nedovolí, zničíte a přetvoříte to vše, right and wrong, good and bad, potom pak all none, short boys, povats and beyonds. Takže pojďme vzkvétat, nevzdávejte to. Děkuji vám, že jste tady byli na Zoomu. Takže jakou budoucnost byste rádi viděli na této planetě? A děkuji všem překladatelům za vás, všechny, že tady přispíváte vaší energii, čase. Já jsem opravdu hluboce vám vděčná. A opravdu se těším, co dalšího je tady možné. A taky radost. Všechno víc, než je normální. Děkuji vám všem. Díky, že jste tu.